V Orlové se v létě každoročně koná nespočet táborů. Jedním z takových je již třetí ročník Širokempu, který pořádá Městský sportovní klub Orlová. Pro 44 nadšených dětí se jednalo o nezapomenutelný zážitek plný sportu, zábavy a nových přátel. Tábor trval od pondělí 10. července do pátku 15. července. Účastnilo se 44 dětí. Letos jsme ukončili třetí a doufám, že se nám podaří zorganizovat čtvrtý ročník. A samozřejmě nejdůležitější, co bych chtěl bych poděkovat vedení Městskému sportovnímu klubu. Děkuji trenérům, děkuji sponzorům, dobrovolníkům, kamarádům, kolegům, pracovním. Takže není to o mně, ale je to o týmové spolupráci. Děkuji moc. Tréninkové jednotky probíhaly každý den a mladí fotbalisté měli možnost pod dohledem zkušených trenérů zdokonalit své dovednosti a techniku. Ale to nebylo všechno, co Širokemp nabídl. Děti si také užili výstup na malebnou Prašivou horu. Další zajímavou aktivitou byla přednáška od místních hasičů a Červeného kříže, kde se děti seznámily s důležitými aspekty bezpečnosti a pomoci v nouzi. Vrcholem dobrodružství byla stezka odvahy, která byla připravena jak pro mladší, tak i starší účastníky. Cesta pro starší vedla až do lesoparku, kde děti plnili úkoly, které zamotaly jejich hlavy a prověřily jejich dovednosti a týmovou spolupráci. V pátek se pak konalo slavnostní vyhlášení nejlepších hráčů tábora a celkové zhodnocení kempu. Mně se tady nejvíc líbilo to, jak jsme se tady hráli ty různé fotbalky a jak jsme mohli si jako zahrát náš tým proti dalšímu týmu. A bavilo mě, jak jsme si mohli jakože víc seznámit ti, co tady jsou noví, a jsem za to moc ráda, že jsem tady přišla. Bylo to super a možná tady přijdu příští rok, našla jsem si nové kamarády. Moc jsem si Širokemp užil, půjdu i příští rok a jsem rád, že jsem si tady našel více kamarádů a užil jsem si tréninky a všechno. Celé prázdniny jsou v Městském sportovním klubu Orlová pořádány sportovní tábory. Jedná se jak o příměstské sportovní tábory bez zaměření, tak i tábory se zaměřením na konkrétní sport. Pokud vás Širokemp zaujal a rádi byste získali více informací o dalších sportovních aktivitách v Městském sportovním klubu Orlová, navštivte jejich webové stránky msk-orlova.cz.